Slovensko. Bylo to vůbec oťukávací kolo, myslím si, že borci jdou poměrně natvrdo do sebe. Ale ještě předtím, než půjdeme do kola druhého, pojďme si říci něco o borci, jehož jméno zní Marek Hrubý. Marek Hrubý z Havířov je 19-letý borec, který má na svém kontě 15 zápasů, 8krát vítězil, 3krát vítězil KO a 2krát remizoval. Je to vítěz amatérské ligy Muay Thai. Mezi jeho další záliby patří hudba a MMA. Tolik stručný profil Česká republika a Marek Hrubý. Thank you.
slyšeli jste sami, že přesně se zvonkem neboli s gongem také český borec dostal ránu, která řekněme na rovinu byla poměrně zásadní ránou v celém zápase, ale teď mám tu chvíli na to se vás zeptat. Myslíte si, že v tomto zápase vyhraje borec z modrého nebo z červeného rohu? Kdo je pro modrý roh? Zatleská teď. Kdo je pro červený roh? Dobrá, tedy počkáme si na oficiální verdikt rozhodčí. Dámy a pánové, před námi je oficiální verdikt rozhodčí. V tomto mezinárodním duelu Česko versus Slovensko motosí kategorie do 67 kg vítězí 2-0 na body. Modrý roh Josef Tepr, Martin Baská, Bystrysa. Ceny vítězi, ale i poraženému přijde předat pan starosta města Bílovec Petr Klimek. Dobrý den, dobrý večer. Pohár pro vítěze, pamětní medaile pro poraženého. 2-0 na body.